Evropský systém pro přenos kreditů v odborném vzdělávání, který se označuje zkratkou ECVET, tak to je takový evropský nástroj, který se používá v rámci jednoho evropského vzdělávacího programu, který se jmenuje Erasmus+. Ten se bude používat vlastně až do roku 2020. A ten EQUET právě umožňuje odborným školám, aby zlepšili ty jejich projekty mobility. EQUET pomáhá k tomu, aby když žáci vyjíždí na stáž, jsme věděli přesně my jako vysílající organizace, co se ten náš žák na té stáži naučí, co bude její obsahem a s jakou dovedností a vědomostí se nám vrátí zpět. Evropská komise tímhle nástrojem v podstatě nám dala do ruky něco jako švýcarský nůž, s kterým si můžeme zkoušet různé věci a různé funkce a samozřejmě každá škola, každý zaměstnavatel a každý stát může využívat jiné funkce, čili my ten nástroj osaháváme, nám se líbí. Mohou ho používat školy všech oborů, od technických oborů, strojírenských přes stavební obory, obory služeb, gastronomické obory, ekonomické obory, informatické a tak dál. Prostě nemá to omezení. Ahoj, jmenuji se Petr Ježek, pocházím ze Dvora Králové nad Labem, studuju v Trutnově třetím rokem obor kuchař číšník. Jel jsem na východ Slovenska do města Stará Lubovňa, což je poblíž Popradu. Ahoj, jsem Vašek Šolta. Nejvíc mě baví kuchařina. V Salzburku jsem byl týden. Kdybych si mohl vybrat i tam znova, tak bych tam byl klidně 2 až 3 týdny. Ty jdeš teda do toho Německa, viď? Jo. Jedu do Hamaru na 2 týdny. Letíme tam letadlem a budu pracovat v kavárně. Můj nejlepší zážitek byl z nedaleké farmy, kde nás nechali vyrobit si svůj vlastní sýr kotyč. Mně osobně se nejvíc líbilo, že jsem se tam mohl jakoby osamostatnit, že jsem se už musel starat sám o sebe a zažil jsem si prostě jaký to je, když tam nemáte rodiče. Žáci přijeli nadšení, spokojení, naučili se tam spoustu nových receptů, zažili tam novou kulturu, poznali spousty nových kamarádů a samozřejmě je to obohatilo i o jazykové znalosti. Mají krásně vybavené třídy, jak pro kuchaře, tak pro číšníky. Kuchař v Rakousku má k dispozici svůj vlastní pracovní prostor, kdežto u nás pracujeme, dá se říct, v jedné kuchyni všichni pohromadě pod dohledem mistra. Zahraničí nejenže pozná nové přístupy, jiné technologie, jiné technologické postupy, ale potká se i s prestiží toho řemesla. Princip EQUETu je využitelný plošně pro jakoukoliv školu, jakoukoliv spolupráci. Samozřejmě omezení nastává v okamžiku, kdy je potřeba definovat jednotku výsledku učení, to znamená to, co se ten žák má naučit, a proto je dobré, aby existovaly nějaké standardy už dopředu toho, co žák se učí, nebo co je součástí jeho kvalifikace. To znamená optimálně tak, aby byly zpracovány jednotky výsledků učení pod takzvanou národní soustavu kvalifikací. Učební jednotka navazuje velmi na školní vzdělávací program a vlastně vy si z toho vyberete to téma, v kterém si myslíte vy jako škola, že jste silní, zpracujete, jak by ten student, který k vám přijede na tu stáž, mohl se v tom tématu rozvíjet a buď ji nabídnete, anebo budete poptávat od jiných škol tu jejich jednotku, v čem oni jsou silní. V loňském školním roce jsme zde přivítali i studentku ze Slovenska, ze Staré Lubovně, a přijela se k nám učit krkonošskou kuchyni. Například se učili cmundu po kablicku a podobné krkonošské kyselo. Mojí učební jednotkou byly slovenské speciality. V teplé kuchyni je to například brinzové halušky, zemňákové lokše, což je něco na způsob našich bramborových placek, polévka mačanka, což je něco jako naše zelňačka. Mojí učební jednotkou byly rakouské speciality. Jednotka výsledku učení v podstatě neznamená nic jiného, než že si dvě strany, to znamená škola a firma, vydefinují, co ten žák se má naučit, sepíšou to a poté, co se žák vrátí do školy, je mu to uznáno jako přímá součást jeho studia.
Nejdůležitější je, podle mého názoru, najít si dobrého zahraničního partnera. Jako první nás oslovila slovenská strana, spolu ještě s rakouskou stranou. Bylo nutné se alespoň jednou vidět a domluvit detaily, co se týče ubytování, stravování a příjezdu, odjezdu studentů na stáže. A jakmile toto si ty dvě partnerské organizace dohodnou, tak pak už vlastně začíná jakási papírová práce, ale není zase nijak přehnaně složitá. Myslím, že každý to zvládne. Zpracujete vlastně žádost, kde dokládáte, co bude obsahem, kam byste vycestovali. A musíte samozřejmě vyčíslit předběžné náklady, které s tím budou spojené. Na cestu jsem se nemusel nějak zvlášť připravovat, jenom jsem vyplnil dotazník. A o všechno ostatní se už postarali naši pedagogové a koordinátorka ze Slovenska. Když potom vyjíždí ti žáci, tak samozřejmě tam někteří z nich jedou s obavou, že se nedomluví. Ale jistě mi dají za pravdu účastníci, kteří se už vrátili, že postupem té stáže se jejich cizojazyčná výbava zlepšovala. S angličtinou trošku bojuju, ale nějak jsem to zvládnul. Na tuhle cestu jsem se připravovala půl roku. Paní učitelka nám posílala různý věty v angličtině a nás připravuje, se scházíme jednou týdně. Když se ti účastníci stáže vrátí do své školy zpátky, tak oni si sebou přivezou takový certifikát, který potvrzuje, že se naučili konkrétním znalostem a dovednostem. A ten certifikát potom mohou používat jak při svém dalším vzdělávání, tak i později, když si hledají zaměstnání. Já bych chtěl doporučit všem žákům a studentům, aby se snažili během svého studia využívat možnosti získat nějaké dovednosti a zkušenosti v praktickém prostředí, protože jim to umožní se lépe zapojit potom do pracovního procesu a získat i kvalitnější zaměstnání. V každé členské zemi Evropské unie, tedy i v České republice, existuje národní agentura, která má na starosti implementaci těch programů evropských ve své zemi. A v České republice to je Dům zahraniční spolupráce, který sídlí v Praze. A tam všichni zájemci jistě najdou ochotné pracovnice, které jim pomohou řešit nějaké problémy. Jestli vás čeká cesta na nějakou stáž, vůbec se toho nebojte, můžu doporučit. Jsou samozřejmě české odborné školy, které ještě nikdy svoje žáky do zahraničí nevyslali. Rád bych je povzbudil a ujistil je, že se to opravdu vyplatí. Jestli vás čeká cesta s Equetem, tak se toho rozhodně nebojte, protože život je moc krátký na to, abyste seděli doma.